A ty jsi byla na autě. Oni byli tam na tom. Pozor. Nejde, jsi znova. Tak půjdeš s Tereskou. Tak ještě Tak půjď s Tereskou. S Tereskou vezmeš Teresku sebou. Ne, Jirko. Ne, já mám 1 euro. Pozor, pozor, pozor. Pojďme tam na tu oranžovou. A už, vidíte. Tak ještě jedna. Blue. Blue? Jo. Tak jdeme na blue. Na modrou, a jo, tam, na blue. Pojď tedy. Ježiš. Střídejte se. Každá jedno kolečko, jo? A můžete bourat, můžete bourat. Otačíme se. Odprdni je. Jo. Ale si zajezdíte, holky, zajeďte si tam dozadu. Jste se na druhou stranu taky. A jo, jeď, ale tak žít. Toč dokola. No, dobrý, už to bude. A teď zase zpátky, hned volám. Jako v autě. Stoj!